válečného konfliktu. Zabíjí nevinných civilistů, děti nevyjímají. Proto jsem částí společnosti s vazbou na většinu amerických neziskových organizací označována za teroristku, fašistku, separatistku a podobně. Nevidím na spolupráci obou zemí a družbou s občany obou republik nic, co by souviselo jakkoliv s terorismem. Ba naopak zhledávám vzájemnou spolupráci obou zemí jako velmi opodstatněnou, protože vidím smysl ve spojení slovanských národů, tak jak tomu bylo v historii proti současné protizápadní politice, která systematicky směřuje rozpoutávání válečných konfliktů po celém světě.